První cvik ze série překonávajících izometrií je knee iso push. Je to v podstatě akcelerační pozice. Tak pojďme si ukázat jeho provedení. Dennis, you can go. Že Dennis se postaví s osou na zádech, na ramenech a bude se snažit tlačit do něčeho, s čím nemůže pohnout. Noha je přímo pod těžištěm těla, nebo pod pánví, koleno pokrčené, druhá noha ve flexi nahoře. Když je takhle připravený, zpevní se rovné záda and you can push. Teď bude tlačit na 100% a snaží se tím pohnout, a ono to samozřejmě nejde. OK, stop. Parametry tady toho cviku, opakování, počty máte v popisku. Takže další z překonávajících izometrií, overcoming isometrics, je ankle push, takže jak napovídá název, tlačíme z kotníku versus v minulém cviku jsme tlačili více z kolene. Takže i ten úhel toho kolene bude skoro to koleno bude proplé, ale jenom lehce ve flexi. Dennis, you can start. Takže Dennis si tu výšku, nastavíme tu výšku tak, aby když Dennis jenom zvedne lehce patu, zůstane úplně vertikálně narovnaný, tak v tuhle chvíli mohl tlačit na 100% nahoru. So push, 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 push. Snaží se tady tohle s tím pohnout, i když to nejde. Stop. Počty opakování série opět v popisku. Jdeme se podívat na poslední z našich cviků a to je isolateral wall push, takže budeme tlačit do zdi. So, Dennis, you can start, just the setup, yes. Wait a little bit, wait. A pro nás je důležité, že chceme hodně ležet v tom pohybu. Naše pata bude ve vzduchu, koleno je pokrčené a tlačím samozřejmě co nejvíce proti zdi, s kterou nemůžu pohnout, kterou nejde zničit. A to, co se děje během toho pushe, OK, stop, push, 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 yes, keep it, push. To, co se děje, tak vlastně my ucítíme, že tady, jak je ta šlacha, tady zabírá ta achilovka, protože pata je ve vzduchu, tak to je přesně to, co nám buduje tu tuhost té šlachy. Okay. To je ten vlastně benefit, mimo jiné velký, tohodle cvičení a s tím, že tahle pozice je velmi specifická a podobná tomu, co se často odehrává na hřišti. Kolik toho dělat, zase vidíte v popisku.